vítám vás u dnešního videopohledu. V dnešním videopohledu se podíváme na jeden z nejlepších telefonů od společnosti Sony Mobile. Jedná se o telefon Sony Xperia Z5. Ještě zkoumám, protože teď točím vlastně tabletem, protože jsem mimo Prahu. Vyšla aktualizace firmwareu telefonu, zrovna jsem ji před chvilkou nainstaloval. Můžeme se na to podívat, asi jenom musím vlíct do nastavení. A tam nebylo tam nic extra v popisu, snad jenom to, že to přináší vyšší výkon a stabilitu. Takže my když se dáme informace o telefonu, takže když dáme tady verze, číslo sestavení je, zkusíme si to zaostřit ten tablet, já s tím tolik netočím, takže to bude možná trochu roztřescený. Takže 32A0253, nejnovější firmware Androidu 6.0.1 pro Xperia Z5. Já bych se asi zaměřil na to, protože já jsem koukal na různé recenze Xperia X, a to i X Performance, a můj názor je takovej, že prostě to není úplně ono. Podle mě ta Z5 je v současnosti pořád, podle mě i vzhledově, lepší než ten Xperia X, ať už výkonově je to totožný v podstatě, i když samozřejmě ta Xperia Performance má sice jen 4 jádro, ale novějšího typu, zatímco tohle to má Snapdragona a to je 8-jádrový 64-bitový procesor v tomto telefonu. Vidíme ale i vzhledově, hlavně ta Xperia X je částečně plastová, aspoň to je to základní, a tady krásně vidíme, jak to vypadá, ty záda, že mám teda bílou variantu, ty záda jsou spíš stříbrná, ale je to tak prostě, můj názor je takový, že Xperia X je nic moc. Co jsem teď koukal, vyšla i aktualizace pro Xperia Z2, kam přidali nějaké nové možnosti. Jinak, co bych teda podotkl, co jsem si všiml, že jiný telefony nemají, nebo některý od Sony, i když by to výkonově zvládli, tak to dokonce z některých odebrali. Je záznam obrazovky, což je dobrý. Já jsem to nikdy nevyužil, ale čím víc funkcí, tím líp. A já si teda omlouvám, že je to trochu roztřesný, on se ten tablet fakt špatně drží. Když tomu, až je to je takhle zvětšený na tom tabletu, takže ani nevím, jak to video pak bude vlastně vypadat. Co se týče fotoaparátu, tak tam je to standardní režim super, auto a další manuální nastavení a podobně. Tady můžeme se podívat do albumu. Na album tam je prakticky totožný, žádný extra funkce navíc tam nejsou. Takže tam bych asi nic nehledal. Ještě se můžeme podívat na nastavení schémat. Nastavení a tady si dáme schémata. Tady teda vidíme, co tu máme. Já jsem zkusil stáhnout vlastně, aby mi to vyhovovalo na displeji nějaký pěkný schémata. Bohužel ty, co jsou zdarma, tak jsem nenašel žádný, který by se mi fakt líbil. Ani z těch originálních. Jediný, co tam je, že je modrý. A vlastně mám tam fotku, kterou jsem si ještě udělal já sám. Když jsem vyšel, tak to byl tak vlastně západ slunce, takže docela pěkná fotka je tam. A zamykací obrazovka je standardní. Jinak, co bych podotknul, tak například tlačítko na čtečku, tak to doopravdy není nic extra a to platí i u Samsungu tabletu, který ho mám, protože ta čtečka otisku prstů prostě, která je zde na boku, tak prostě nefunguje nebo není úplně ideální. Možná to časem zdokonalí, protože já tam mám už dva otisky jednoho a toho samého prstu a stejně mi to občas neveme, a to jsem ho tam dával všelijak, ale někdy to veme hned, někdy to chvilku trvá. Někdy to musím otevřít pomocí pinu, protože jsem mi tam napíše, že jsem použil mockrát tu čtečku otisku prstu. Takže a samozřejmě platí to samé, co jsem říkal k videopohledu k Samsungu, a to, že vlastně po zapnutí nebo po restartování nebo po delším nepoužívání to po vás bude chtít heslo nebo pin, a je jedno, jestli to máte čtečku, ten prst nebo ne, prostě to po vás bude chtít po nějaký té době ještě to heslo. No, takže co tady?
OTG test, teďkom OTG bude fungovat bez problému. Co mě teda u té Xperia štve je to, že vlastně když to připojíte k počítači, tak vy musíte ještě zvolit, jestli to chcete jako MTP nebo jenom nabíjení. Nenačítá se to automaticky, což je trochu škoda, si myslím. Což je škoda a my se ještě podíváme na využití paměti RAM. Aplikace. Počkáme, až se to načte. Jo, ono je to už asi rozdělený zvlášť, už se tak, ne, už se takhle nejezdí, co je tady. Máme nastavení oprávnění aplikací, výchozí aplikace, zápis, nastavení systému. Protože co já vím, tak Android 6.0 podporuje, že můžete instalovat na SD kartu, ale nějak jsem to zatím v té Xperii ani na tabletu teda nikde nenašel. Bo ani jsem to nějak zvlášť neskoumal, popravdě. Co se týče baterie, tak tu máme režim stamina, režim ultra stamina. Myslím, že předtím to bylo trochu jinak, takže že to upravili. A tady máme tu paměť, takže vidíme, že v současnosti volná je vlastně jenom 1 giga paměti, stejně jako u Samsungu. Takže ještě něco si bere ta nástavba od Sony, pak spuštěný aplikace. Rád bych podotknul, že jsem to vlastně restartoval dokonce, abych to vyzkoušel. A je to restartovaný a celý to po restartu vlastně zabírá 1,8 giga, což je celkem hodně, si myslím. A může to využívat víc jak polovinu RAM, no víc jak polovinu RAMky, protože nám zbývá gigabyte. A tady už pak asi není ani co ukazovat. Takže si můžeme snad zkusit potom ukázat fotoaparát. Já mám to přeplně na video. Tady máme ten režim super auto. Já to musím nějak jinak uchytit, protože to fakt... Já to musím... Ne, jinak. Přendáme do tablet do druhé ruky a uděláme takhle fotku. No, to jsem nechtěl. A video už vůbec ne. Tak, konečně. Takže uvidíme, jaký to bude. Já musím to chytit ještě líp, aby se to nebylo roztřesený. Takže tady vidíme teda, jak to bude fotit. Mám tam nastavený plný rozlišení na tom superautu, tady 23 megapixelů. A ještě jedna věc pro ty, co by uvažovali o Xperia X, a ten, kdo, pokud mají Z5, tak určitě nedoporučuju přechod. Byla by to úplná škoda. Nebo spíš ještě škoda peněz, bych řekl. Tak, ukažme, podíváme se, jak to fotí. Tak tohle vypadá, že bude... Ne, není to mázlý, nevím, jak je to na tom tabletu. Je to trochu jinak, protože ten má AMOLED display. Takže... Tady já to mám ostrý, já to zkusím oddálit. Vidíte, že je to ostrý. A tohle to je to, co jste nepovedlo. No. Tak. Tady vidíme tedy, jak jsem zase fotil taky na zahradě, ten displej má pěkný barvy, ten telefon, určitě bych se nebál ho používat i jako normální foťák, i když mám zvlášť fotoaparát, ten má podstatně větší čočku. Já to dám dál, vidíme, že to je doopravdy, že to pěkně fotí, ta Xperia, to jsou fotky přímo telefonu, samozřejmě to zavírání normálně aplikací všechny najednou tady samozřejmě je. Zatímco u Samsungu je například napsáno zavřít vše. Tak. Takže to by bylo asi všechno. Ukázali jsme si vlastně nějaké informace, i když to je pořád totožný v podstatě. Dejte na strofermane. Můžeme si zkusit pustit hudbu. Tam je vidět, že tam je doopravdy, ale... To se vlezlo jinam. Tam je doopravdy vidět, že prostě... A tak tady toho moc napouštění není. Tak zkusíme aspoň tohle. Má to stereo zvuk. Nějaký Renault, co na to nehraje? Jo, on je zeslepený zvuk. Thank you.
Takže jak říkám, doopravdy nemá smysl přecházet, nemá smysl vůbec přecházet na Xperi, Z nebo X-kovou, teda doopravdy to nemá smysl. Ještě si v rychlosti podíváme na zvuky, zvuk a oznámení. Tady vidíme, jak to je udělaný, máme tady hlasitost. Když dáme tadyhle nastavení zvuku, tady máme už toho víc. Já tu mám třeba dynamickou normalizaci, jsou tu ještě zvukové efekty nebo clear audio a zvukové efekty, tak tady je pak equalizer, ten je tam nastavený rovnoměrně, prostorový zvuk, takže ten už, to už je oproti Samsungu mnohem lepší, a tak není se čemu divit, Sony to takhle má dělaný už dlouho, že už když byl Sony Ericsson Walkman, tak vlastně měli podstatně lepší nastavení než ostatní telefony na trhu vlastně. Čili tady z toho videopohledu by to asi bylo všechno a já bych se s vámi rozloučil a určitě doporučil nepořizovat Xperia X prozatím. Uvidíme, jak se to vyvine, protože to nemá smysl už vůbec ne za tu cenu. To už se vyplatí koupit tu Z5, která má hlavně větší displej, pro Xperia X má 5 palec, tohle to má 5,2 a záleží kdo jakým, jak má velký ruce, ale mě to vlastně vyhovuje. Já tady vidím, jak koukám, že mi to zobrazuje, že je to tam spuštěný nějaký aplikace, ten Walkman nebo ta hudba. Tak jo. Takže tímto bych se s vámi zatím rozloučil a těším se u příštího videa.